řekli mi, že to bude v HDčku, tak jsem HDčko dovezl a ono to nakonec bude ve 4K. Ale já věřím, že tohodle Harley Davidson Road King si ještě někdy půjčíme. Vítejte u pořadu Silný kafe. Já jsem Dušan Binka a Silný kafe vám vlastně servíruji už asi 8 let. Původně co by rádiovou talk show pro Radio Kiss Hády. A byly to neskutečně skvělý léta. Za tu dobu vysílání jsem tam přivítal sportovce, herce, zpěváky, mistry světa, ale třeba i perského prince nebo odsouzeného sňatkového podvodníka a taky třeba prostitutku z ulice. A mluvili jsme o všem, co někdy rádiový éter ani neunesl. Nicméně byly to krásně strávený léta. A já mám pocit, že je čas jít dál a tak Silný kafe bude pokračovat, ale posuneme se do obrazové formy. A já k tomu přidám další svoji velkou vášeň, a to jsou motorky. Takže bude to pořad pro milovníky motorek, milovníky talkshow a milovníky zajímavých míst, protože budeme brát Silný kafe na místa, kde byste motorku možná někdy ani nečekali. Možná si říkáte, že vám v Silným kafi budeme představovat jenom ty nejdražší motorky, ty nejnovější, kvůli kterým byste museli prodat dům i se psem. Ale není to úplně pravda, protože motorkář ví, že stačí třeba 30 tisíc na dobrou ojetinu a vítr ve vlasech je tady a vlastně i to dobrodružství. A proč jsme dneska tady? Protože se se Silným kafem vrátíme až do 60. let minulého století. Dlouho jsem přemýšlel, jakou motorku mám do pilotního dílu Silného kafe vzít. A pak mi to vlastně došlo. Vzal jsem motorku, která stála na prahu masového motorkaření v Československu. Tehdejším Československu, protože to byla polovina minulého století. Tehdy se totiž potentáti rozhodli, že vyrobí motorku pro širokou veřejnost a především pro mládež. A tak v roce 1955 začaly považské strojírny na Slovensku vyrábět fechtla z přetavených kolejnic. To první tehdy byl typ Java 550. O 3 roky později se objevil typ Java 555 a o další 3 roky později to byla 05. Prostě tehdy trvala pětiletka ještě pouhé 3 roky. 500 000 motorek bylo na světě a puberťáci po celém světě tedy mohli jezdit. U nás to samozřejmě byli čestní a vychovaní pionýři. Nicméně v Americe šlo o imperialistickou mládež, protože pionýr se vyvážel i do USA. Pak se objevil rok 1966 a Fechtl prodělal, mašční hantýrkou řečeno, velký facelift. A objevil se typ Java 20 a ten měl i revma plechy. A nahroutilo se dalšího 500 000 motorek. Národ mohl pěkně v suchu a teple jezdit do továren, do hospody a z hospody a taky do pionýrských táborů. No a právě proto jsme dneska tady. Pak se psal rok 1967 a objevil se typ Java 21. Zmizely revma plechy, měli jste mokro v botách, ale zase na druhou stranu aerodynamika byla natolik skvělá, že jste 3,5 koňovému motoru odlevili a mohli jste do kopce dát místo jedničky taky 2. Sice možná jenom někdy na chvíli, ale mohli. Přišel rok 1968 a s ním tenhle zázrak. Java 23 Mustang. A ten design byl natolik revoluční, že snad i Rusové tady od 68. kvůli tomu zůstali na desetiletí. Ono se vlastně nic moc nezměnilo. Motor byl furt 3,5 koně, furt vzduchem chlazený, vlastně do kopce to bylo furt 1,2, 1,2 a z kopce 3. Když se podíváme na tenhle ten kousek, reprezentuje právě stav většiny fechtlů v České republice. Nalezený pod senem, někde u babičky nebo u dědy ve stodole. Ale nenechte se mýlit. Cena pionýrů jde dneska raketově nahoru a zatímco kdysi jste to koupili za jedno pivo v hospodě, tak dneska za slušného fechtla, vlastně slušného, třeba takovýhodle, dáte bez papíru 25 tisíc. Generace dnešních čtyřicátníků vlastně byla poslední generace, která na těchto legendárních strojích začínala.
Nutno říct, že na jejich opravu vám stačilo šroubovák, kladivo a sekundové lepidlo, anebo taky stačilo nechat jenom prostě fechtla odpočinout a on potom zase jel. Řeklo by se konec jedné éry. Ale legenda pokračuje, protože už i pionýři byli soutěživí, no a tak s nůžkama na plech stříhali, krájeli, ořezávali plechy a vlastně závodili s tím, co jim z toho fechtla zbylo. A ten odpad, když odnesli do druhotných sběrných surovin, tak zbylo vlastně i na benzín. Jenomže vývoj samozřejmě nezastavíte, protože v té době měl pochopitelně okresní ústav národního zdraví hodně práce s přeřezanými tepnami a sešíváním končetin. A tak se vývoj dnešních fechtlů, těch závodních, posunul až sem. A pořád je to fechtl, protože podle pravidel Fechtl Cupu tenhle ten speciál musí obsahovat aspoň kartry z pionýra, toho původního. A tady prostě jsou. Sice to má 4 kvalty, 13,5 tisíce otáček, rám je z Kawasaki 85 motokrosového speciálu. Ale nutno říct, že Japonci se vlastně učili stavět motorky taky v Česku. Na závěr můžu říct jediný, od roku 1955 prostě Fechtl a Pionýr, Fichtl, jak chcete, utvářel motoristy v České republice. Dnešní díl Silného kafe už je skoro na konci, a tak pojďme se podívat, co vás čeká příště, protože příště pro vás máme připravenou krásnou motorku Triumph Street Scrambler 900 a ač je to naprosto nevhodná motorka pro to, co s ní chceme udělat, tak vás vezmeme na výpravu na Kamčatku. Sledujte Silný kafe na Facebooku, na YouTube a na Instagramu.